Prodej rodinného domu. Kosova Hora u Sedlčan je obec s bohatou historií a množstvím kulturních i přírodních zajímavostí. V blízkém okolí najdete nádherné lesy, které lákají k procházkám a cyklovýletům. Obec nabízí veškerou občanskou vybavenost. Ta školka, obchody, restaurace a další tvoří z Kosovy Hory ideální místo pro rodinné bydlení i odpočinek. Dům je napojen na všechny místní sítě včetně elektrické energie, obecního vodovodu, kanalizace a připojení k internetu. Před domem máte parkovací místo na vlastním pozemku. V přízemí je obývací pokoj propojený s vybavenou kuchyní. Ložnice, koupelna s rohovou vanou, samostatné WC, vstupní zádveří, praktická dílna a kotelna s automatickým kotlem. V podkroví jsou 2 samostatné pokoje dívčí a chlapecký. Ale pak WC, komora a prostorná půda s možností další vestavby. Pod chodbou v přízemí najdete i menší sklep k uchování potravin, vína a podobně. K domu patří také menší oplocená zahrádka s posezením a grillem. Pokud vás dům zaujal a zajímají vás detaily, kontaktujte mne. Rád vás provedu domem a následně i celým procesem koupě nemovitosti.